dámy a pánové, jdeme na to. Tak se posaďte, podívejte se na mě. Vyplázněte jazyk a řekněte ano, dobře, tam je to v pořádku. Dobré znamení na samém počátku. Za to s očima bude to horší. Zaměřte na pleť mou teď svoje oči. Co vidíte? Že jste černý. To se dalo čekat, nejsi jedinej. Ale mám teď hodně zlou zprávu. Nejsem černej, máš totiž vadu. Já jsem snědej, ale tvoje oči vidí černou. No a to svědčí o týhle chorobě, že je fakt nutné začít léčbu, dokud nevypukne. Podejte zrcátko, sestři, prosím. Jakou barvu teď vidí tvé oči? Vidím bílou, jsem totiž Čech. Vidíš špatně, znovu říkám ne. Kdyby si byl fakt, jak říkáš, bílej, byl bys zřejmě mrtvej. Bude nutné léčit vás XX let. Tohle není jenom černobílej svět. Doktor Latislav Komor, vašim službám. Vidí barevnej svět, já pomůžu vám. Ne, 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 plno na tvrdo půjdeme dál. No sestři, pozvěte je mi ho dál. Co vidíte? Je mi je černej. Bohužel, od malička je hnědej. Kdyby byl černý, měl by to těžký. Musel by na něj někdo vylej benzín. A pak ho zapálit, potom by zřejmě byl fakt černý, ale jinak ne. Děkuju, je mi. Rádo se stalo. Sestři, tohle mám dost. Chci dalšího. Ale, Mr. Jackpot. Jak se každý den Gypsy Transit Gangsta reprezent. Každý místo, každý město Gypsy Transit. Jsem cigánský gangsta, tak bacha, jinak bude břitva a pryč hlava. Neskoušej čvajstot můj žigul, nestoj mi v cestě, mori, a všechno bude cool. My cigáni máme taky svoje gengy, bydlíš mým blokům, more, tak dávej dengy. Jako americký rapeři na MTV budeme hustý, černý a zlý. To si píši, já je moj.